Zdravím vás, modeloví přátelé, u série videí o modelové železnici měřítku TT. Dnes se podíváme na minikameru SQ11. Minikamera je v rozlišení Full HD 1080 pixelů. Disponuje baterií 200 mAh. Hlavně, co mě na ní zaujalo, je její velikost, která má 23 mm na všechny strany. Položil jsem ji na plošinový vůz a vůz jsem umístil vepředu před lokomotivu. Záběry, které vidíte, jsou bez úprav. Venku svítí sluníčko a já přisvícuju jinou obyčejnou žárovkou. Jak jsem říkal, kamera má poměrně malé rozměry. A co mě ještě zaujalo, je její cena, která se pohybovala přibližně kolem 500 korun. Kamera se docela třese, protože nemá samozřejmě žádnou stabilizaci. I na to, že kamera nedisponuje žádnou možností nastavení, záběry jsou docela ucházející. Někdy i horší, někdy i lepší. Záleží to na nasvícení prostoru. Tady jsem umístil kameru mezi otevřené vozy, kde v popředí ji táhne lokomotiva zvaná Bobina řady 121 Českých drah. Záběry se dělají už ve večerních hodinách, kdy venku nesvítí slunko a já už jen přisvícuju obyčejnýma žárovkama. Děkuju za zhlédnutí a pokračování příště.